Pojď do piči. Ne, vole, co je? Nestrkej do mě, Pojď vole. tam, Nestrkej do mě. Uzadate. Uzadate. No co se děje? Co se děje? Co se děje, no? Já jsem ředitel, no. To je tady, tady to je možný, ty vole. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. No, co mám chtěl říct? Kde tady to je jeho to, no. Ježiši. Dobrý den. Dělám tady 2 dní a jsem nejlepší jsem tady. Já tu zkouším na mámu buzerat, ty dáš bína, ty vole. No. Řekni, ať tam nekoutej, ne? Ty vole, co to je tady, ty vole, jdi to říct, ne? Buzeranti. No, pojď to piči s nima. Buzeranti, kurveň, tady budou No tak kouřit. buzeranti, dělejte. Ale ty, no. No chcípli byste. No, vidíš to, buzeranti, dej to tak. No, dáme do piči něco. A teď pozor, hele, koukej. Vidíš, jak tam sede ten kluk? Vidíš tam? Tak to jo. Tak to je tvoje. To není možný, hej. Hele, a koukej, tady koukej. Tam. Ty vole. Dobrý, Blbo, ty taky jo, ty vole. pojďme se podívat, pojď. Terus. Dobrý den. Půl kila jabka mi dej.